Tak je. Logisek, part. Tady vidíte číslo v logisku. Ahoj, jste do vlogu? Jo. To jsou zase já. On je Uri, over me, 촬영 있어요. Wow. Hello. This is a... Oh, květen. Dobrý. Květen! What is this violence? How do you feel? I feel so good. Yes. We are so ready. We are not ready. Každý natáčí. We are ready. We are not ready. I hope we are ready. Look at this is so good. Look at Wong and I am so hot, guys. Yes, you are. Vy jste přišli do vlogu. Co se tady děje? Já jsem speaker girl. Já jsem... Spink? Já jsem centr. Dáváš spink? Já jsem spink. Jako... A nemusí to dělat, můžete jí reálně jíst. Ale on nemůže, on má rovná. Aha. Jej. Vy jste tak cute. Já se taky. Dobré s věcma. Já to uhlídám na minutku. To je hrozně málo. Natočila jsi to? Nevím, možná to je v záběru. Ty jsi hrozně... Proč jí dáváš fotku? Já tě normálně vyhodím. Škovná. No. Oh well. He's better. He's better. Eat, child. Child? Vem se ještě. Oni jsou hrozně, jak nám chtějí jíst jídlo. Dej jim to jít. Ještě všichni na Klárky. A na můj taky. A na můj taky.